We love and respect the example that your leaders have set. My milujeme a respektujeme ten příklad, který dávají vaši lídři. It's been awesome, and what a privilege to be here. I mean, unbelievable. Je to úžasný, je to pro nás veliká podsta, že tady sama můžeme být, je to neuvěřitelný. Just know this, we're no different than any of you. Chceme, abyste věděli, že nejsme jiný než kdokoliv z vás. We're just a couple kids in San Diego. I saw this on a napkin in a restaurant one day, and my jsme mladý pár děcek ze San Diega a jednoho dne nám ukázali tenhle biznis na ubrousek v restauraci. And over time, we fell in love with the people, we fell in love with the concept. A postupem času jsme se zamilovali do těch lidí a zamilovali jsme se do tohohle konceptu. We fell in love with the principles that this business stood for. A zamilovali jsme se do toho, o co se opírají principy tohoto biznisu. We went diamond and it really has been a blessing. Udělali jsme diamanta a bylo to pro nás požehnání. I hope that all of you can picture yourself up here. A doufám, že každý z vás je schopný si představit, že bude tady nahoře. Let you know what happened to me, because 5 years ago I walked into an arena in Salt Lake City. A chci, abyste věděli, co se stalo mně. Před 5 lety jsem šel do takové veliké arény v Salt Lake City. Salt Lake City, Utah is Free Enterprise Weekend. There are 10,000 people sitting there. Salt Lake City, Utah, Free Enterprise Day sedělo v té hale 10 000 lidí. And we were a little late, and we were up in the upper left back there. Really didn't have an idea what this thing was all about. Přijeli jsme trošku později, takže jsme seděli někde tam napravo nahoře a absolutně jsme netušili, o co jde. And it became apparent real quick. A všechno se nám vyjevilo strašně rychle. That there was something real going on here. That there was something real going on in this business. Něco opravdového se tam dělo, něco opravdového se děje v tomhletom biznise. I think in hindsight over the last 5 years and looking back. A já když se na to dívám dneska zpátky těch posledních 5 let. It's obvious that diamond was where it was at. A je jasný, že diamant to je to místo, kde všechno je. I didn't know if I fully understood what it was about to get there. Já si nejsem jistý, jestli jsem úplně pochopil, jak vůbec se dá na diamanta dostat. But I think that's where we had our sights initially. Ale od začátku jsme se na to soustředili. We didn't get in this thing just to put another meeting on our calendar. My jsme nestoupili do tohohle biznisu jenom, aby jsme si zapsali další meeting do našich kalendářů. We didn't get involved in the business to play tiddlywinks. My jsme se do toho nezapojili proto, aby jsme si s ním pohrávali. We got in to make some money. And make a lot of money. My jsme vstoupili, aby jsme vydělali peníze, aby jsme vydělali hodně peněz. And you'll do that when you go diamond. A vy budete taky vydělávat, až uděláte diamanta. But we knew that there is one word that separates people. A věděli jsme, že existuje slovo, které rozděluje lidi. There's one word that separates people that will work jobs until they die. Je slovo, který odděluje ty lidi, kteří chodí do práce a budou pracovat do té doby, než umřou. Versus people who will live out their dreams. Oproti lidem, kteří budou žít svoje sny. There's one word that separates people who are wealthy, who will live a life of mediocrity. Je jedno slovo, které odděluje lidi, kteří budou žít v bohatství, a lidi, kteří budou žít v průměrnosti. There's one word that separates those who will drive and own Mercedes and coaches. Je slovo, který odděluje ty lidi, kteří budou řídit obytné autobusy a Mercedesy. And those who will just have transportation. A ty, kteří budou mít jenom auto, aby se někam převezli. And that one word is commitment. A to jedno slovo je závazek. Commitment. Závazek. Really, our hope is not that you leave here excited. Naše naděje není v tom, že odejdete tady odsud nadšení. I mean, that's great, but excited is so temporary. To je skvělý, ale nadšení je jenom dočasná záležitost. And I want you to leave here committed. Já chci, abyste odsud odjeli se závazkem. I want you to install some principles and commitment that you leave here. Já chci, abyste si nainstalovali nějaký principy a závazek. A až tady odsaď odjedete, and every one of you should walk out of these doors tonight knowing in your heart. Tak každý z vás by měl odejít z těch dveří, tak abyste věděli ve svém srdci, that you can be a diamond in this business and you know exactly what it's going to take to build it. Že budete diamanti v tomto biznise a že víte přesně, co je potřeba k tomu, abyste to vybudovali. That's what we want you to have. It's like you ever been in a computer store? To chceme, abyste měli. To je stejně jako když přijdete do obchodu s počítačema. You know, you go to CompUSA or Computer City and you buy some software off the shelf. A půjdete do nějakého CompUSA nebo Computer City a koupíte si nějaký software přímo z regálu. And you take it home, you crack the box open and in many cases you can actually run the program from the CD. A přijdete domů, otevřete tu krabici a jste schopný ten program spustit přímo CDčka. Right, you can pop it in there and run that application. Hodíte to tam a ta aplikace funguje. But that's not the most efficient way to run it, is it? Ale to není ten nejlepší způsob, jak se to dá pouštět, že jo? Right? Sometimes it's slow, it's inconsistent, it's temporary. Je to pomalý, je to trhaný, je to dočasný. The key is to run an installer and install that onto the hard drive. Správná metoda je, že půjdete a nainstalujete si to na hard disk.
and have it there, so it's there for access at any time. A budete to tam mít, takže to je přístupný kdykoliv. And see, I compare that experience to what it was like for me coming to these seminars. A já přirovnávám tenhle příklad k tomu, jako když jsem já chodil na tyhle ty semináře. I mean, month after month after month. Chodil jsem každý měsíc, měsíc po měsíci. And it's just the experience was so temporary. Ale ta zkušenost byla dočasná. I wanted this thing so bad. Já jsem chtěl tenhle biznis tak moc. I just couldn't get myself going. It'd be like Monday would come. Ale nemohl jsem se rozjet. Přišlo pondělí. It'd be like I was back in my same old patterns and rituals. A spadnul jsem zpátky do svých starých kolejí, do své staré rutiny. I never just got on the edge and got focused like I wanted to be. Nemohl jsem se dostat na tu hranu, abych byl zaměřený na ten směr, kam jsem chtěl jít. And what we want to do today is start to learn how to install some principles. A co my s váma chceme dneska udělat, je naučit vás, abyste uměli nainstalovat do sebe ty správné principy. Install some principles so that you can have long-term success in this business. Abyste do sebe nainstalovali principy a mohli jste mít dlouhodobý úspěch v tomhletom biznise. And have a great time doing it. Have a ton of fun building the business. A byla to pro vás i zábava a užili jste si přitom spoustu legrace. Anyways, I remember hearing several times a quote from stage that said, "Life is three things." Hodněkrát jsem slyšel z pódia jeden citát, který říká, že život se skládá ze 3 věcí. What do you want? What does it cost? Co chceš, kolik to stojí, Pay it. a zaplatit. What do you want? What does it cost? Pay it. Co chceš, kolik to stojí, a zaplatit. And I had heard that several times. In a recent book of the month, I read this. Tohle jsem slyšel hodněkrát a v poslední knize měsíce jsem četl toto. Something happens to us along the way. Něco se nám přihodilo po cestě. Our convictions to change the world downgrade to commitments to pay the bills. Naše přesvědčení o tom, že změníme svět, se stvrklo na to, že se snažíme splatit složenky. Rather than make a difference, we make a salary. Místo, aby jsme pracovali na změně světa, tak pracujeme na výplatu. Rather than look forward, we look back. Místo, aby jsme se dívali dopředu, díváme se zpátky. If success was really that simple, Pokud úspěch je opravdu tak jednoduchý, if success is really that simple, if you could go from being broke, pokud je úspěch opravdu tak jednoduchý a můžete se odrazit z chudoby, personally, emotionally, physically, spiritually, financially, to wealthy, osobně, emocionálně, fyzicky, duchovně i finančně, do bohatství, in all of those areas, why doesn't everybody do it? ve všech těchto oblastech, proč to nedělá každý? I mean, if success is really that simple, why doesn't everybody? Pokud je úspěch opravdu tak jednoduchý, proč to nedělá každý? You ever wonder why doesn't everybody do this business? Proč nedělají všichni ten biznis? I mean, this business is a no-brainer. Tenhle biznis je i pro lidi, co nemají mozek. I mean, logically, this business is a no-brainer. Logicky, tenhle biznis je i pro lidi, co nemají mozek. You pick up the telephone or use your computer and order your peanut butter, popcorn, toothpaste, coffee. Buď zvednete telefon, nebo zapnete počítač a objednáte si voříškový máslo, praženou kukuřici, zubní pastu a kafe. Have those things delivered to your door at a competitive price. Necháte si ty věci přivést až domů a jsou za dobrý ceny. And if you choose to, you can educate the public about it and earn stinking piles of money. A jestli chcete, můžete o tom vzdělávat ostatní a můžete jim dávat vaše pozitivní myšlení. Right? I mean, this thing is a no-brainer. Why doesn't everybody do it? Tohle je i pro lidi, kterým to nemyslí. Proč to nedělá každý? Why doesn't everybody be successful in their life? Proč ne každý dosáhne úspěchu ve svém životě? See, a lot of things in life are simple, people just don't apply them. Hodně věcí v životě je jednoduchých, lidi je jenom nepoužívají. People get caught up in day-to-day stuff like, well, I gotta pay my bills. Lidi se propadnou do každodenních problémů. No, já musím platit svoje složenky. You know, or they get caught up in making a living rather than designing a lifestyle. Lidi se propadnou do boje o to, aby se uživili, místo toho, aby si vytvářeli životní styl. And you know what happens? A víte, co se stává? They get to the end of their life and they realize they live 1/10 of it. Oni dojdou na sklonek svého života a uvědomí si, že ho žili z 1/10. Not because they weren't intelligent, Ne proto, že by nebyli inteligentní, simply because they didn't get clear about what they wanted and why they wanted it. jednoduše proto, že si neudělali jasno v tom, co chtějí a proč to chtějí. And I know for me, they didn't get themselves to take daily, consistent action. A vím i ze svého příkladu, že to bylo tím, že jsem neměl stanovenou každodenní, jasnou, přesnou aktivitu. So how do you do that? Jak se to má dělat? How do you get yourself to take consistent action? Jak donutíte sami sebe, abyste měli vytrvalou aktivitu? I knew that that's where I wanted to be. Albert Einstein quote. A já vím, že jsem se to chtěl naučit. Albert Einstein říká,
that the significant problems we face in life ty obrovský problémy, kterým čelíme v životě, can't be solved at the same level of thinking you're at when you created them. nemohou být vyřešeny na stejné úrovni, na které se do nich dostanete. And I think the whole key is level of thinking. And that's what we want to talk about today. A já si myslím, že klíčem je zvýšit úroveň myšlení a to je to, o čem si dneska budeme povídat. We're going to look at an exercise that you and I can go through. Společně se podíváme na jedno cvičení, které si můžete udělat. A goal setting workshop to change your level of thinking. Cvičení nebo trénink ve stanovování cílů, abyste si zvedli úroveň svého myšlení. That you can really connect with the goals that you have Abyste se opravdu dokázali napojit na cíle, které máte and why you want to accomplish them and start developing some day-to-day plans to make those happen. a proč ji chcete dosáhnout a stanovit si každodenní aktivitu, abyste se k ním dostali. But I think over time I was just hitting this thing. A já jsem po určitou dobu pořád do toho biznisu bušil One more book, one more tape, one more function, and it did start to reveal itself. a byla to vždycky další kniha, další seminář, další kazeta a postupně se mi začaly ty moudrosti objevovat. Have you ever been in a plane and you're going, maybe you're descending, Všichni jste byli někdy v letadle, když se to letadlo připravovalo na přistání you're going through clouds, and you really don't even know where you are. I mean, you could be landing in LA or Dallas or Toronto. a připravujete se na přistání a ani nevíte pořádně, kde jste. Můžete být v Los Angeles, nebo v Torontu, nebo v Dallasu Just like you're going through clouds, you can't see anything. a prolítáváte mrakama a nevidíte vůbec nic. And it's almost just like an instant. A pak to vypadá jako, že všechno je okamžitý Everything's clear, right? You can just see everything, the lights and the city and the roads and the trees and the homes. a najednou vidíte úplně všechno zcela jasně. Vidíte domy, vidíte cesty, vidíte světla, vidíte stromy. And it was that kind of clarity. It was that kind of focus A najednou se mi takhle rozjasnilo, najednou jsem měl takovýhle zaměření. that I received as this business revealed itself. Najednou, jako by se mi ten biznis zjevil jasně, já ho pochopil. But as I got clear about what I wanted, why I wanted it, and got clear about an action plan, A najednou jsem měl jasno v tom, co chci, proč to chci a měl jsem i jasno, jakou aktivitu musím dělat, abych toho dosáhl. and I started learning devices about how to protect myself against myself. A začal jsem se učit i to, jak se mám bránit sám proti sobě. I started learning principles like accountability. Začal jsem se učit principy, jako je třeba skládání účtů. And those things just helped me get so clear and A focused. to mi pomohlo mít tak jasno a být tak zaměřený. A lot of times in the business, we use the term the eye of the tiger, you know. Hodněkrát v biznise používáme termín mít oko tygra. Things were happening. I had the eye of the tiger. Dařilo se mi a já jsem měl to zaměření tygra. In fact, the tiger is the most focused and efficient hunter in all the world. Tygr je absolutně nejlepší lovec na světě v tom, jak se dokáže zaměřit. It'll be stalking its prey and looking at maybe a herd of zebra. On bude něco dělat a najednou uslyší, že jdou zebry. It'll pick the one that it wants, A vybere si tu jednu, kterou chce, and it zeroes in on it, and it starts chasing it. zaměří se na ní a začne ji honit. And as it's chasing it, the whole herd could drop over and die. A jak ji honí, můžou klidně ty ostatní tam padat a umírat. And it will crawl over the dead animals to get the one that it wanted. A on přeleze ty mrtvý těla, aby se dostal k té, kterou si vybral. The one that it was zeroed in on. That's the focus that we started developing. Tu, na kterou se zaměřil. A takovýhle zaměření se musíme učit i my. That's the focus that you can have leaving here Tohle je to zaměření, jaký můžete mít vy, až tady odsaď pojedete domů. when you really understand and really get in touch with the commitment Až opravdu pochopíte a opravdu budete cítit, co to je závazek. and install that commitment, that focus will be there for you. A nainstalujete si ten závazek do sebe, budete vědět, co to je. So for some extended period of time, you're going to need to get the eye of the tiger. Že po nějakou dobu budete se muset naučit mít oko tygra. So let's talk about one of the first things we're going to need to do. Pojďme se teď bavit o jedné z prvních věcí, kterou budeme muset udělat. That reasons come first, answers come second, okay? Důvody přicházejí první, odpovědi přicházejí druhé. That reasons come first, answers come second. Důvody přicházejí první, odpovědi přicházejí druhé.
You're here on a Saturday not because there's nothing better to do. Vy tady nejste v sobotu proto, že byste neměli nic lepšího, co byste mohli dělat. You're here because you want your spouse to retire to raise the kids full time. Vy jste tady proto, protože chcete, aby manželka nemusela chodit do práce a mohla vychovávat děti na plný úvazek. You want to drive a certain car. You want to live in a certain area of town. Chcete řídit určitý auto, chcete bydlet v určitý oblasti vašeho města. You're sick and tired of being sick and tired. There's something you want. Jste už utahaný z toho, že jste pořád utahaný a konečně chcete to, co opravdu chcete. There's something that by creating an income, there's a reason. Máte něco, pro co potřebujete vytvořit ten příjem, máte svůj důvod. So we just call that the why. Říkáme, že máte svoje proč. And you know you wouldn't come to a seminar like this without hearing the big D word, right? A víte, že byste nejeli na takovýhle seminář, kdybyste neslyšeli slovo od toho s. The dream. Sen. That's really what it is. To je to, o co jde. We can help you get in touch with your why, your reason. My vám pomáháme, abyste se dokázali spojit s tím svým důvodem. Proč? I'm going to expand it into 3 words. A já to tady rozložím do 3 slov. What do you want to have? What do you want to do? And who do you want to be? Co chcete mít, co chcete dělat, kým chcete být. You know, one thing Kim and I are looking right now is the Mercedes S600. Jedna z věcí, na kterou se s Kim teďka díváme, je Mercedes S600. Beautiful car, and that's one of the things we'd like to have. What would you like to do? Je to nádherný auto, je to jedna z věcí, kterou bychom chtěli mít. Co byste chtěli vy? Went deep sea fishing with some of my buddies in Cabo San Lucas a couple weeks ago. Před pár týdnama jsme byli na moři na hlubinném rybolovu s mýma kamarádama. Unbelievable. Neuvěřitelný. I mean, this time of year was amazing. We flew down. It's at the very tip, Baja California. V tomhletom ročním období my jsme letěli na ten nejjižnější cíp Kalifornie. It's one of the best fishing places in the world. To je jedno z nejlepších míst na světě na chytání ryb vůbec. I remember even snorkeling. It's unbelievable. The water's 85 degrees. Pamatuju, jak jsme tam snorkovali. Ta voda měla 26 stupňů. This is just a couple weeks ago, and it's just crystal clear. Bylo to před pár týdnama a byla tam křišťálově čistá voda. And you're looking at these fish, and you're swimming around. It looks like they're hand-painted by a graphic artist. A tam si plavete mezi krásnýma rybama. Vypadá to, jako by je nakreslil nějaký malíř. I mean, the things that you can do. To jsou takové věci, které můžete dělat. That you can do with your life by really getting clear about what that is. Který můžete dělat vy ve svém životě, jenom tím, že si uděláte jasno v tom, co chcete. And then what you can become. A čím chcete být. You ever think about how much happiness do you want to have in your life? Přemýšlejte někdy o tom, kolik štěstí si chcete užít v životě? I mean, really, it's a choice. To je opravdu vaše volba. How much joy do you want to have? Kolik radosti si chcete užívat? How much passion do you want to have in your life? That's a choice. Your ability to connect with people. Kolik touhy v životě chcete zažít? Vaše schopnost propojit se s ostatníma lidma. Those are the things, and really, and here's another principle for you. Tohle jsou věci, na kterých opravdu záleží. A teďka vám řeknu další princip. That purpose is stronger than outcome. Důvod je silnější než výsledek. Purpose is stronger than outcome. Důvod je silnější než výsledek. Who you become in the process of that Mercedes S600 is far more important. To, čím se stanete, abyste si vydělali v tomhle biznise na Mercedesa, je důležitější než ten výsledek, to auto. Think about it for a minute. Přemýšlejte o tom minutku. Think about the car that you want to have and think about why you want it. Přemýšlejte o tom autě, který chcete mít a přemýšlejte o tom, proč ho chcete mít. I know some of you guys are thinking about just screaming down the highway. Já vím, že některý z vás by jeli a hrvali by v tom autě, když by jeli po dálnici. But really, I mean, you know what I think about? Víte, o čem já přemýšlím? I think about a feeling inside that big, huge car that just reeks of wealth. Já přemýšlím o tom pocitu, který budu mít v sobě, protože budu sedět ve velkém autě, který je stělesněním bohatství. It's gonna make me feel like. Jaký mi to dá pocit? Isn't that the truth? Není tohle ta pravda? That's what it is. It's a feeling that you get and you want to connect with that. To je to, co potřebujete objevit. Ten pocit, který vám to dá a s tím se propojit. What are the things that you desire? What do you want out of this business? Co jsou ty věci, po kterých toužíte? Co chcete z tohohle biznisu? Look at it in the perspective of what it can provide you, okay? Dívejte se na to z perspektivy, co vám ten biznis může dát. Whatever you're sitting here with today, that you've got something in your gut that you gotta have. Ať jste tady z jakýhokoliv důvodu, každý z vás má něco, co musí mít. There's a way to get it. There is a way to accomplish that. A existuje způsob, jak to můžete mít. Existuje způsob, jak to můžete dosáhnout. That's what's exciting about this business. A to je to, co je super na tomhletom biznise. So let's help you get comfortable with that. Takže proto vám chceme pomoct, abyste se cítili pohodlně. Look at those things. Everything you want to have, do, and becomes
size it, see it. Dívejte se na ty věci, které chcete mít, kterýma se chcete stát, šahejte si na ně, koukejte se na ně. Write them down. What are the prices, the taxes, have pictures. Napište si je, dejte si k ním cenu, vylepte si obrázky. Everything you can do, get comfortable with it, and then learn to communicate it. Udělejte všechno pro to, abyste se s tím snem cítili pohodlně a pak o něm začněte mluvit. Learn to communicate not only what you want, A naučte se komunikovat nejenom to, co vy chcete, but what you're going to help other people get. ale čemu pomůžete ostatním, aby dosáhli. I remember reading about an event. It was during the height of the Cold War. Já si pamatuju, jak jsem četl o jedné záležitosti, která se udála během studené války. United States and the Soviet Union have 70,000 nuclear missiles pointing at each other. Spojené státy a Sovětský svaz měli proti sobě navzájem namířeno 70 000 nukleárních hlavic. And it was Gorbachev and Ronald Reagan's first meeting in Geneva. A na prvním meetingu Gorbačeva a Ronalda Reagana v Ženevě And things weren't going well. to vůbec nevypadalo dobře. I mean, they weren't communicating, and neither one was making sanctions. Ani jedna strana nechtěla komunikovat a nikdo nechtěl dělat ústupky. And Ronald Reagan realized that, and he just kind of stood up for a minute, and he's like, this is not working. A Ronald Reagan si tohleto uvědomoval, tak tam chvilku stál, říká si, tohle nefunguje. He walks over to Mikhail Gorbachev with a smile on his face. A pak šel za Gorbačovem a říká mu s úsměvem na tváři. He sticks out his hand and says, hi, my name's Ron. Natáhl ruku a říká, ahoj, já se jmenuji Ron. And it was just like an instant there, and Gorbachev just gets this huge smile on his face. A v tu chvíli se Gorbačovovi na tváři objevil široký úsměv. And see, at that moment, two men began communicating. A v ten moment dva muži začali komunikovat. You know what I found with dream building and helping others really see the bottom line of this business? A víte, co jsem já zjistil u dream buildingu a u toho, když chcete někomu jinému pomoct, aby pochopil, o co v našem biznise jde? We're transparent with people. My jsme upřímní vůči lidem. You know what? It's like, hey, big homes, fancy cars, luxury yachts, those are all great. Helejte, krásný domy, krásný auta, luxusní jachty, to je všechno skvělý. But really, you know what? I knew I loved my wife. Ale víte, co je nejdůležitější? Já vím, že miluju svoji ženu. I knew I loved my kids. Vím, že miluju svoje děti. And I just knew that this business would provide a better life for us. A já jsem věděl, že tenhle biznis nám zařídí lepší život. In fact, I remember saying that almost those exact same words at a house meeting Thursday night. A já si uvědomuji, že jsem úplně stejný slova říkal ve čtvrtek večer v jednom obýváku. And you could almost see the countenance on people's faces just change. A mohli jste pozorovat, jak se lidem změnil výraz ve tvářích. Like right before your eyes, just going, you know what? That's right. That's the bottom line. Jak si najednou říkají, víš co, to je pravda. To je to hlavní, o co jde. It isn't about all that stuff. That if we can have a better life with our family and our kids and make something better for ourselves. To není o těch drahých věcech, ale pokud jste schopný si zařídit lepší život se svojí rodinou, That's really what we're looking for. to je to, co opravdu hledáme. So learn to communicate that. Takže se naučte o tom mluvit. Some of us, I think we get in the business, we're so rigid. Některý z nás, když začínáme biznis, tak jsme tak upjatý. Whether you've got a template that you work through or something that you show, as you show this marketing strategy to other people. Ať už děláte ten biznis podle nějakého letáku nebo používáte nějakou strategii, tak když ten biznis ukazujete lidem, We don't need to be so rigid with it. It's like, tak nemusíte být tak upjatý, abyste říkali, okay, now we're going to get into the section of dream building. a teď zacházíme do oblasti dream buildingu. What do you want to have? Co chcete mít? You walk into somebody's home or whatever, look at the pictures. Když přicházíte k někomu domů, podívejte se na ty obrázky. Find out ask them about themselves. Zjistěte něco o nich, zeptejte se jich. Hey, great, how'd you get started in that, Bob? Tell me about it. And Hele, Bobe, jak jsi to rozjel? Řekni mi o tom něco. they'll start to reveal what's important to them. Oni vám sami začnou říkat, co je pro ně důležité. You'll help people connect with that, and they'll realize that this business and you is just a way to accomplish that. A pak jim to propojíte a oni zjistí, že vy a tenhle biznis, to je jejich cesta k tomu, aby se jim to splnilo. Where do we go from here? A co budeme dělat dál? The next thing we need to know is what are we building? Další věc, my musíme chápat, co vlastně budujeme. We've got 4 boards up here and we're wondering, what's next? Máme tady 4 tabule, řekneme si, co dál. Really, what is it that we're trying to build? Co vlastně chceme budovat? And I'm going to write the word goal. A já sem napíšu to slovo cíl. We sometimes get complacent with goal setting, don't we? I've heard it all before, DeHaven. A někdo si možná říká, já už to znám, hele, tohle už jsem slyšel dávno předtím. You know, goals, you write them down, state them in the positive, put a date to them and all this stuff. Jasně, cíle, zapišeš si je, koukáš na ně pozitivně, dáš si k ním datum. But goals create your future in advance. Ale cíle tvoří tvoji budoucí realitu. Goals shape our lives. Cíle tvarují naše životy. Right? In the moment of decision,
your destiny is shaped. V momentech rozhodnutí se tvaruje váš osud. And it's a result of those goals that you shape. A jsou výsledkem těch cílů, které jste si stanovili. See, all you have at the end of your life, and I want you to picture your life. Jediný, co budete mít, až bude končit váš život, a chci, abyste si to představili. All you have at the end is who you made as a person. Na konci jediný, co budete mít, je to, co jste ze sebe udělali jako člověka. And who you made as a person is a result of all the goals and the decisions that you've made over your lifetime. A takový budete člověk podle toho, jaké cíle jste si stanovili během svého života a jakých cílů jste dosáhli. So who do you want to become? Takže čím se chcete stát? And what can we use in looking at goals and helping us to put those together? A co můžeme udělat, aby jsme si ten cíl stanovili, šli za ním a dosáhli ho? I guess the other thing to help you connect with that. Já myslím, že další věc, která vám pomůže se s tím cílem spojit, is really it's going to represent a pin lump, okay? je to, že každý cíl reprezentuje určitou úroveň odznaku. Your dream isn't to be a diamond, really. Váš sen není to, že budete diamant, opravdu. You don't want to put the pin before the reason. Nechcete si dát odznak před svůj důvod. Reasons comes first, remember? Důvody jsou první, pamatujete? Answers come second. Odpovědi přicházejí až jako druhé. So let's make sure we never put the pin before the dream. Tak se pojďme ujistit, že si nikdy nepostavíme odznak před svůj sen. Realize that positive thinking's not enough. A uvědomte si, že pozitivní myšlení nestačí. Have you ever been confused? Už jste někdy byli popletený? And I hate to use the word sharp couple, but they look good, they smell good, they're a sharp couple, what we might call that. Nerad používám ten výraz schopný pár, ale helejte, vypadali dobře, vonili dobře, jak byste jim řekli jinak, než že vypadá jak schopný pár. Later on, it's been maybe 6 months, a year, and they just like nothing's really happened. A pak později, možná o půl roku nebo o rok, vidíte, že vůbec nic neudělali. And I think we get confused. A myslím si, že jsme z toho popletení. You know, you're like, what the heck? I mean, you would have thought like this couple. Říkáte si, jak je to možný? Takhle dobrý pár. They should have gone diamond in a year. You know, really what happened? Oni by měli udělat diamanta za rok. Co se vlastně stalo? I know that in California, we actually don't have people who quit. Já vím, tady v Kalifornii my vlastně ani nemáme lidi, kteří by toho nechali. We just have people who back off for a while. My máme akorát lidi, kteří se na chvilku stáhnou zpátky. I don't know if you actually have people that quit. Nevím, jestli tady opravdu máte lidi, kteří toho nechali. But in California, they just say, I'm just going to back off or whatever. Ale v Kalifornii říkají, hele, já se jenom trošičku stáhnu zpátky. I remember getting a call. I met with this one guy, and he was one of those sharp guys. Pamatuju si na ten telefonát od jednoho člověka, který vypadal jako schopný. One of those guys you would fully expect would be huge in the business. Jeden z těch lidí, od kterých budete absolutně očekávat, že bude v tomhle biznise skvělej. We've built a pretty decent friendship at that time. He says, A tenkrát jsme si udělali i docela dobrý vztah. you know, Brad, we just did our taxes and this and that, and you know, Sharon and I, we're just going to kind of back off for a while. My jsme si spolu psali daňový přiznání a pak najednou povídá, víš co, my se trošičku stáhneme zpátky. I was like, really? A já říkám, opravdu? I was like, Bob, you surprised me, man. You're thinking like a 95%. A říkám, Bobe, ty jsi mě překvapil, ty se řadíš do té skupiny 95%. You know, and I had the relationship with him, I could say that. Já jsem si nebyl jistý, jestli mu to můžu takhle říct. And you look at that, and we get confused. A když se vám tohleto stane, tak jste z toho najednou popletený. Like, how in the world could he think that? Jak vůbec může takhle přemýšlet? And I mean, I looked Bob in the eye and I said, Bob, you know, Dan and I are going to be millionaires in this business. A já jsem se mu tenkrát podíval do očí a říkám mu, Bobe, ty víš, že Danny a já budeme milionáři v tomto biznise. But I'd love to take you along. I want to see you come with us. A já bych chtěl, abys to dělal taky, aby si tam šel s náma. But he chose not to. And you know, maybe someday through our example and through your example, A on se rozhodl, že ne, ale možná jednoho dne, díky našemu příkladu, díky vašemu příkladu, hope and inspiration, he'll come along with us. doufáme, že přijde nějaká inspirace a přidá se k nám. But in looking back at those experiences, it's real easy for me to know why that A happened. když se já dívám na ty vlastní zkušenosti zpátky, tak si teďka uvědomuju, proč se vlastně tohleto stalo. We never really had a game plan. My jsme nikdy nevytvořili plán akce. Sure, they maybe went to a function and got all fired up, but really never set any concrete goals. Takže oni jeli na seminář, tam se zapálili, ale nikdy si nestanovili jasný, přesný cíle. Never really connected with why they were building this business in the first place. Nikdy se emocionálně nepropojili s tím důvodem, proč vlastně budují ten biznis. So what I encourage you to do is that as you look at goal setting, this whole process, Takže já vás chci povzbudit k tomu, abyste se dívali na to stanovování cílu, na ten celkový proces.
is write down some things. I saw a clown do this. A já jsem jednou viděl i klauna, který tohleto dělal. Write down the 3 most important things in your life right now. Napište si 3 nejdůležitější věci, které momentálně v životě máte. Really, what are they? What is most important to you today, right now, in your life? Napiš si, co je pro tebe absolutně nejdůležitější věc dneska v tvém životě. And the other thing I'd write down is 3 more things. What are some changes you want to make? A další věc, napište si 3 věci, které chcete změnit. What are some specific changes that you need to make in your life? Určete přesně, jaký změny chcete udělat ve svém vlastním životě. And see, one of the major influencing factors in human behavior is dissatisfaction. Jedním z nejzávažnějších faktorů v lidském životě je nespokojenost. We will do more to avoid pain than we will to gain pleasure. My uděláme víc proto, aby jsme se ubránili bolesti, než abychom získali potěšení. Think of Michael Jordan. Did you know that Michael Jordan got cut from his high school basketball team? Víte, že Michael Jordan byl vyhozený na střední škole z basketbalového týmu? You believe that? He got cut. The guy, he was ticked. Věříte tomu? Oni ho vyhodili, vykopli ho. He goes home, had a pity party for a day, but he rose up the next morning. On šel domů, litoval se, jeden den se s tím trápil, druhý den ráno vstal. Knocks on the door to his high school basketball coach. Zabouchal na dveře toho trenéra středoškolského týmu. Says, what do I need to do to make the team next year? A ptal se, co musím udělat, aby si mě příští rok vzal do týmu. He was dissatisfied. Byl nespokojený. And his coach was willing to get with him 6 o'clock every morning. Byl ochotný kvůli tomuhle trenérovi stávat v 6 hodin ráno každý den. For that whole next year, through summer, po celý příští rok, přes celý léto, Michael Jordan met his basketball coach in the gym at 6 a.m. Michael Jordan se scházel se svým basketbalovým trenérem v posilovně každý den 6 hodin ráno. Because he was dissatisfied, right? A udělal to jenom proto, že byl nespokojený, chápete? So don't avoid that, welcome it. So actually do this. Takže to nepřehlížejte, buďte vlastně rádi, pokud jste nespokojení, a udělejte tuhle věc. Picture just like you are here, okay? This is where you want to be, okay? Helejte, představte si to. Tady jste a tady chcete být. Here's where you want to be. And then we can just kind of look at a process of goal setting now. Vidíte, kam chcete jít, a tady se můžeme dívat na proces stanovování cílu, jak se tam dostanete. But over here I'd write 3 long-term goals. A já sem napíšu 3 dlouhodobé cíle and 3 short-term goals. A 3 krátkodobé cíle. And when I say short-term, let's look at it in a 30-day perspective. A když říkám krátkodobý cíl, tak tím myslím období 30 dnů. Okay? So what we have now is a bigger perspective. Takže teďka máme trochu širší pohled, širší perspektivu. Okay? Because I realized this business, really, again, I said it earlier, it's just a vehicle. A tenhle business, už jsem to říkal předtím, to je pouze prostředek. Right? We want to look at this business in the perspective of what it can provide us. A díváme se na ten business jako na prostředek, který nám může něco dát. And we know that you have other things going on in your life. Já chápu, že v životě řešíte ještě spoustu dalších věcí. And if we can capture goals and help you connect with what's most important, ale pokud jsme schopni si stanovit cíle a propojit je s tím, co je pro vás absolutně nejdůležitější, the changes you want to make, s těma změnama, které chcete na sobě udělat, and then some long-term and short-term goals, a vpravit je do těch krátkodobých a dlouhodobých cílů. Here's what we can do. Maybe most important, your faith, your family, your friends, whatever those might be. A napíšete si, co je pro vás nejdůležitější, vaše rodina, vaše děti, vaši přátelé. Maybe some changes, some things you're not happy with. A kvůli tomu na sobě chcete udělat nějaký změny, protože se vám nedaří. How many you want some more discipline in your life? Kdo z vás pro příklad by potřeboval trošku víc osobní disciplíny ve svém životě? And maybe for some of you, maybe you want to lose some weight and have some more energy and vitality. Možná některý z vás potřebují trochu zhubnout, nabrat trošku energie, mít větší vitalitu. There's a couple examples. I know for me, I sat down with somebody. Tady by se dalo použít pár zajímavých příkladů a já měl jeden problém, že jsem si jednou musel sednout s člověkem. And I told him, I said, I'm not a good public speaker. I want to be a better communicator. A řekl jsem mu, můj problém je, že neumím být dobrý speaker, nejsem moc dobrý komunikátor. He's like, that's not true. A on říká, to není pravda. I'm like, yeah, it is. I said, I'm not comfortable with it. I don't look people in the eye. A já mu říkám, jo, je to pravda. Já totiž
totiž se necítím vůbec pohodlně, bojím se lidem podívat do očí. And I've never done a lot of public speaking. I just want to be better at it. Nikdy jsem moc nemluvil před lidma a chci se v tom zlepšit. And the thing was, is as we looked at that change that I wanted to make, A zajímavý na tom bylo, že když jsme se dívali na tu změnu, kterou já chci na sobě udělat, it really had nothing to do with public speaking. tak to nemělo vůbec nic společného s mluvením před lidma. It had everything to do with my self-esteem. Byl to problém s mým sebevědomím. And that was the core issue. A to byl ten hlavní problém. So one of the ways I could improve my self-esteem A jeden ze způsobů, jak jsem mohl změnit svoje sebevědomí, was to make a short-term goal at completing a book. bylo, že si dám krátkodobý cíl, že dočtu knihu. Because really, books are the major factor in improving our self-image, our confidence, our self-esteem. Protože knihy, to je jeden z hlavních faktorů, jak se dá zvýšit naše sebevědomí, to, jak se sami na sebe koukáme. Maybe another thing would be to be a go-getter. Další dobrý cíl by bylo být go-getter. Maybe you've been hovering honestly hovering at maybe 12, 13 plans a month. A možná některý z vás se plácáte, říkám to upřímně, plácáte na nějakých 12, 13 plánech měsíčně. And you're sick of it. A už vám je z toho blbě. You want to get up to that go-getter level. Tak vyskočte na tu úroveň go-gettera. Okay? And become more disciplined with your time. A mějte větší disciplínku v organizaci svého času. And maybe another short-term goal, maybe we're going to lose 7 pounds, okay? A možná další krátkodobý cíl bude, že chcete schodit 4 kila. Because that again is part of one of your changes. Protože i tyhle věci patří do vašich změn k lepšímu. And long-term goals, maybe you want to be an emerald, 3 legs, 20 deep. A dlouhodobý cíl, možná chcete být smaragd, 3 větve, 20 do hloubky. That is something that might be a long-term goal. To je něco, co může být váš dlouhodobý cíl. Maybe for some of you it's 6 months away or a year, might look at it that way. Pro některý z vás je to 6 měsíců daleko, pro někoho rok daleko. Maybe it's having a spouse retire and raise the kids full time. Možná někdo z vás chce, aby manželka nemusela chodit do práce, aby mohla vychovávat děti. Those are some longer term goals and we could put pin levels on those. Tohle jsou nějaký dlouhodobý cíle a k ním se dá přiřadit určitá úroveň odznaku. Okay, which is another point I want to make sure you understand. A to je další bod, který chci, abyste pochopili. I think of it this way. Have you ever been maybe driving in your car and I know nobody listens to the radio anymore because you're listening to a tape? Víte, že dřív, když jsme jezdívali autem, tak jsme poslouchávali rádio, dneska už to tak není, dneska všichni poslouchají kazety. But remember when you used to listen to radio and maybe the signal would get a little fuzzy and Ale pamatujete, když jsme poslouchávali rádio, jak v některých oblastech byl ten signál slabší, takže to rádio praskalo? and you'd hear that static. Slyšeli jste tu statiku? You just want to turn it off. Tak se to chtěli vypnout. I mean, it just grinds on your nerves. Protože to drásalo vaše nervy. It's not even enjoyable to listen to anymore. Už vás to štve a nedá se to ani poslouchat. And see, what happens is I compare a radio signal to the books, tapes, and functions. A takhle to je, když já porovnám ten rádiový signál s knížkama, s kazetama a se seminářema. A clear stream, a radio signal that's coming through a book, tapes, and functions. Čirej silný signál, který dostáváte v tomto biznise skrze knížky, kazety a semináře. And sometimes it's clear, and then when it gets unclear, that static starts coming in. That's what your upline can do through strategizing with it. Někdy je ten signál čistý, ale někdy, když to chytí trochu statiku a je to neposlouchatelný, tak vám dokáže pomoct váš upline tím, že s váma stanoví novou strategii. Okay, here's a real secret to the goal setting. Helejte, tady je jedno opravdový tajemství ke stanovování cílů. Here's how you supercharge them. Here's what I heard. Helejte, jak se dokážete super nadchnout. Go ahead and just draw a little picture of a rocking chair on your notes right now. Teďka si klidně nakreslete houpací křeslo do notesu vašich poznámek. Here's what I call the rocking chair test. Já tomu říkám, že to je test houpacího křesla. Here's what I want you to do. Já chci, abyste udělali jednu věc. Look at your long-term goals and look at what's important to you. Podívejte se na svoje dlouhodobé cíle a podívejte se na to, co je pro vás důležitý. Truly important to you. Absolutně pravdivě důležitý. And I want you to picture 10, 20, 30, 40 years from now sitting on your rocking chair. A chci, abyste si představili sami sebe za 10, za 20, za 30, za 40 let, jak sedíte v houpacím křesle. And I want you to think about two things. A chci, abyste přemýšleli o dvou věcech. Everything you'll gain from accomplishing that. Všechno, co získáte tím, že dosáhnete svého cíle. You scored, man. You hit it out of the park. Dali jste góla, povedlo se vám to, trefili jste se. You went diamond, you built a massive organization. Udělali jste diamanta, postavili jste obrovskou organizaci. Your grandchildren's kids are going to have a picture of you above the fireplace, right? Děti vašich vnoučat budou mít nad krbem vaši fotku.
I mean, you are a legend. Rozumíte, jste legenda. And think about all the feelings that would give you and how proud you'd feel of yourself. A přemýšlejte o těch pocitech, který vám to dá, o tom, jak jste sami na sebe pyšní. And then I want you to think about what it's going to cost you if you don't do it. A pak chci, abyste přemýšleli o tom, kolik vás bude stát to, že to neuděláte. I heard on a scale that discipline weighs ounces, regret weighs tons. Představte si, jak na jedné straně váh máte disciplínu, která váží gramy, a na druhé straně máte lítost, která váží tuny. Think about that. Přemýšlejte o tom. What is it going to cost you if you don't make those changes? Kolik vás to bude stát, když ty změny na sobě neuděláte? If you don't truly connect with what's important to you? Pokud se opravdově nepropojíte s tím, co je pro vás důležitý. If you don't get your spouse retired? Pokud to neuděláte, aby vaše žena mohla zůstat doma. And you don't go emerald? A neuděláte smaragda. And enjoy all the benefits in the lifestyle. A nebudete si moct užívat všech těch výhod a toho životního stylu. Everything you can have, do and become, that's a motivator. Všechno, co byste mohli být, dělat a mít, to je motivátor. See, that's positive pressure. To je pozitivní tlak. Write it down. Napište si to. I mean, you know, I used to come to stuff like this and it's like, Víte, já jsem chodil na takovýhle akce. hey, you know, that's pretty cool, man. You know, that sounded good. I bet that would work. Poslouchal jsem to a říkám si, hele, to je docela dobrý, to je prima, to možná i funguje. I'd never write it down. I'd never take the time to really reflect on it. A možná jsem si to i napsal, ale nikdy jsem tomu nedal tolik času, abych to propracoval. That it would go inside. Aby se mi to dostalo pod kůži. Right? Write those things down. Make a point to write down. Napište si to, dejte si cíl, že to budete mít napsaný. What your goals are, what's important to you, what do you want to change, who do you want to become. Jaký jsou vaše cíle, čeho chcete dosáhnout, co je pro vás důležitý, čím se chcete stát. And start crafting together a plan. A začněte dávat dohromady plán. A pin level plan, working through those five steps to success and making that happen. Plán na to, abyste dosáhli té určitý úrovně odznaku a abyste prošli ty kroky úspěchu. I made one note here. It says that people aren't lazy. They simply have important goals. Tady mám jednu poznámku, která říká, lidi nejsou líní, jenom nemají důležité cíle. Nobody's lazy. They just have important goals. That is things that don't inspire. Lidi nejsou líní, jenom nemají důležitý cíle, to znamená, že nemají, co by je inspirovalo. So really our job Takže náš úkol as consultants in this business, if you will, jako konzultanti v tomto biznise, pokud chcete, it's just to help people learn to communicate that, right? je pomoct lidem, aby se naučili komunikovat svoje cíle. Help them get in touch with things that'll inspire. Ať se emocionálně propojí s těma věcma, které je inspirují. So the next thing we're going to look at in my third board here is the how, okay? A další věc, kterou budu psát tady na tu třetí tabuli, je, jak se to dá udělat. How are we going to do this? Jak to uděláme? I mean, that's really is we're going to write down the word plan. Napíšeme si tady to slovo plán. And I'm going to write day-to-day plans. A bude tady každodenní plán. So when we look at that, think about this. Think about your business plan. A když se na to díváte, tak přemýšlejte o svém plánu, který máte ve vašem biznise. Because you all are taking this serious and building this as a profession and it's become a career for people today. Kdo z vás bere ten biznis vážně a buduje to proto, aby se z toho stala jeho profese a udělal si na tom svoji kariéru? I know you have a business plan and you probably use the 3 numbers theory, right? Tak vím, že proto máte vytvořený svůj vlastní plán a pravděpodobně používáte tu teorii 3 čísel. If you want to know what your business is doing today, pokud chcete vědět, jak je na tom dneska váš biznis, that is your function ticket count. tak se podívejte na počty lidí na semináři. And then the last thing is looking at the future of your business. A další věc, pokud chcete vidět budoucnost vašeho biznisu, how many go-getters do you have in the group? Kolik go-getterů máte ve skupině? That will tell you where your business is going to be. Because exposure is the name of the game in this business. To vám napoví, kam váš biznis půjde, protože počet plánů, to je to, na čem záleží v našem biznise. What do we have in this business? A co dalšího máme v biznise? 5 steps to sponsorship, make a list, contact, sort of plan, follow up, rotate a pattern, right? 5 kroků sponzorování, seznam, kontaktování, plán, follow-up a rotovat ten program. It's learning and not getting bored with fundamentals. To je naučit se a nikdy se neznudit základama. Have them excite you, and that's really what that we want to help instill in building your business. Žijte pořád v nadšení ze zdokonalování základů a tak si postavíte svůj biznis. Right, in terms of understanding the importance
of building fundamentals. Když pochopíte, jak je důležitý zdokonalovat se v základech, Those of you who don't grow tired with that, who fall in love with that process, will build massive organizations. vy z vás, který se těma základama nikdy neunaví a budete se v nich pořád zdokonalovat, budete stavět obrovské organizace. You learn to master those 5 steps. Staňte se mistry v těch 5 krocích. So, anyways, here's what I had to do. Helejte, já vám řeknu, co jsem já musel udělat. And some of you may not need to do this. Some of you, this may just tick you off. But here's what I had to do. Možná některý z vás to nebudou muset dělat jako já, ale já jsem tohleto dělat musel. I had to actually develop a 30-day action plan. Okay. Já jsem si musel vytvořit 30denní plán aktivity. A 30-day action plan. So what I do is I'd actually look back. Měl jsem 30denní plán a vždycky jsem se podíval zpátky do minulosti. And I'd look at why am I doing this? Am I clear on what I'm doing? A ptal jsem se sám sebe, co vlastně dělám a mám jasno v tom, co dělám a proč to dělám? Do I have some goals in sight? Okay. Mám uvnitř sebe nějaký cíle? Do I actually start to put together some goals and some changes and things I want to make? Tak jsem si začal stanovovat cíle a stanovoval jsem si změny, které chci na sobě udělat. And then I'm going to look at these and start putting together a daily action plan. A na ně se budu dívat a podle nich si budu stanovovat svoje denní cíle. And write down some things. Maybe I'm going to be up and exercise, right? A napíšu si přesně, co chci udělat. Například, že ráno vstanu a půjdu cvičit. By 9 o'clock. V 9 hodin. Yeah, that's going to be different for everybody. No samozřejmě to bude jiný čas u každého. But, you know, if you're retired and all this stuff, being up by 10 is a challenge. Jo, znám to. Pokud už nemusíte chodit do práce, tak stávat v 10 je hodně brzy. Anyway, so you'll do what you want. And another thing is like maybe making 5 phone calls a day. Jo, tak si ten čas přizpůsobte sobě. Ale dejte si třeba cíl, že uděláte 5 telefonátů denně. 5 phone calls to prospect, to praise, to promote. 5 telefonátů prospektům. Chválit a propagovat. Writing down some things on a daily basis. Reading for 15 minutes. A zapisovat si výsledky. Další věc. Budu číst 15 minut denně. You know, when you all say, yeah, I'm reading, I'm listening, Brad. No, you're not. Jo, některý z vás budou říkat, hele, já čtu, já poslouchám. Ne, neposloucháte, nečtete. You're not. Neděláte to. Be honest. Buďte upřímní. Because I know that there's people like me sitting out there. Protože já vím, že tady jsou lidi jako já, kteří tady sedějí. And I would sit there and say, I'm reading, I'm listening. I já jsem tam seděl a říkal jsem, jo, já čtu, já poslouchám. You know what? I was not. I was not listening to a tape every day. Ale já jsem to nedělal. Já jsem neposlouchal každý den jednu kazetu. I wasn't. Some days I listened to 3 tapes. I wasn't doing it every day. Jo, některý dny jsem poslouchal třeba 3 kazety, ale neposlouchal jsem kazetu každý den. Okay? I wasn't reading every day. Já jsem nečetl každý den. And if I wanted this thing like I said I did, I needed to read every day. A pokud jsem chtěl dosáhnout úspěchu tak, jak jsem říkal, že chci, tak jsem potřeboval číst každý den. It was a non-negotiable. To bylo neoddiskutovatelné. And some of you are sitting there, and I'm not trying to be hard on you, but I'm just saying get honest with it. A některý z vás tady sedějí a hledajte, já na vás nechci být tvrdý, ale buďte k sobě upřímní. Because this business is 100% predictable. Protože ten biznis je 100% předpověditelný. That if you actually show, I don't mean go do the follow-up thing the 3rd time in the restaurant. Buďte poctiví. Neberte si jako biznisovou aktivitu, že děláte 3. follow-up někde v restauraci. If you show the plan 15 times a month or more. Pokud budete ukazovat plán 15krát měsíčně nebo víc, and you follow up and you read and you listen and you contact a budete dělat follow-upy, budete číst, budete poslouchat, budete kontaktovat. and you do not grow weary in the fundamentals, it will happen. A budete se zlepšovat v základech, tak se vám to povede. So here's what I had to do. Já vám řeknu, co jsem já musel udělat. I knew I really wasn't executing these patterns daily and I wanted to. Já vím, že jsem tyhle věci nedělal denně a viděl jsem, že je potřebuju dělat. Because I wanted to become everything I told Kim before we got married. Protože jsem se chtěl stát tím, co jsem slíbil Kim předtím, než jsme se brali. And I knew I could do this thing. I knew I could. A já jsem věděl, že jsem schopný v tomhle uspět. Já jsem věděl, že to dokážu. So what did I do? I started getting accountable to these things. Tak jsem si začal skládat účty k těm jednotlivým věcem. I started putting together a daily plan and I'd actually have 30 lines here. Začal jsem dávat dohromady denní plán a tady mám 30 řádek. I'd have 30 lines and then I'd even have like a group drawn out. A pak jsem měl i nakreslený obrázek skupiny.
Of course, we all should have, 3 legs, 20 deep, drawn out. Víte, že bychom si měli všichni nakreslit 3 větve 20 do hloubky? Because you're looking at your plan and the map of your organization. A to je váš plán, to je mapa vaší organizace, jak to bude vypadat. And I'd start checking these things off every day. A každý den jsem si odškrtával, co jsem udělal. And before I went to bed, okay, did I exercise? Yeah. Did I do my 5 phone calls? A předtím, než jsem šel do postele, tak jsem si odškrtával. Udělal jsem těch 5 telefonátů. Did I check in? Did I read for my 15 minutes? And I actually started doing that on a daily basis. Jestli jsem četl 15 minut a všechny tyhle ty věci jsem začal poctivě dělat každý den. Accountability, positive pressure to perform, the 3 P's. Skládání účtu, pozitivní tlak na výsledky. Accountability is the missing link. Let me read you something that I saw in a book about accountability. Listen to this. Skládání účtu, zodpovědnost, to je strašně důležitá věc. Já jsem o tom četl jeden článek, tak vám ho tady přečtu. One of the greatest reasons people don't succeed is they don't have to answer to anybody for their lives. Jeden z největších důvodů, proč lidi v životě neuspějí, protože nejsou nikomu zodpovědní za úspěch ve svém životě. Ask around, you'll learn that very few people have built accountability into their lifestyle. A když se budete ptát lidí, tak zjistíte, že jenom pár z nich má zodpovědnost mezi svýma hodnotama v životě. It is the missing link to successful living. To je chybějící článek řetězce k tomu, abyste měli úspěšný život. To be regularly answerable for key areas of our lives to qualified people. Musíme umět zodpovědně skládat účty v klíčových oblastech našich životů někomu, kdo je na to kvalifikovaný. Accountability partners should have wisdom and skill, people you trust and respect. Partner, kterému budete skládat účty, musí mít moudrost a schopnosti a musí mít váš respekt a důvěru. Most importantly, accountability partners should have tough love. A to nejdůležitější, váš partner, kterému budete skládat účty, musí umět mít rád. Somebody who won't let you off the hook. Někdo, kdo vás nikdy nepodrazí. They won't sell you short of what you decided to do with your life. A neprodá vás neúspěchu v těch oblastech, kde jste se rozhodli uspět. And I hope you've decided to make your life a masterpiece. A já doufám, že máte rozhodnutí, že uděláte ze svého života výstavní kousek. What would you do with your life if you really wanted to? Co byste udělali se svým životem, kdybyste mohli dělat, co chcete? That's the way I felt. Takhle jsem se já cítil. I wanted to do something great. I knew I was meant to do something great. All of you were. Já jsem chtěl udělat něco úžasného. Já jsem věděl uvnitř, že jsem schopný udělat něco úžasného a vím, že vy to uvnitř cítíte taky. Every person here is special. You are meant to do something great with your life. Každý člověk je speciální. I vy jste schopný ve svém životě udělat něco úžasného. You know, and I just couldn't seem to get it going, and this was just a missing link for me. A já jsem to nemohl za žádnou cenu rozjet. Tohle byl ten chybějící článek toho řetězce. I would put, just like I signed a check. A já jsem, stejně jako jsem podepisoval šek. Because our checks are good. My word is my bond. I know yours is the same way. Moje šeky jsou vždycky dobrý, protože moje slovo, to je můj závazek. I'd actually sign this. Every 30 days I'd craft a new plan. Každých 30 dnů jsem si stanovil nový plán a podepsal jsem ho. I'd look at my why, I'd tighten that, I'd look at my goals where we need, and I'd just start crafting together this plan, and then I have somebody else sign it. Já jsem se podíval na důvody, já jsem se podíval na svoje cíle, udělal jsem si 30denní plán a pak jsem ho podepsal a nechal jsem to od někoho zkontrolovat. That was going to help keep me accountable to it. Od někoho, komu jsem mohl skládat účty. That just like, I mean, you guys want to be walking around sticking your chest out feeling like you are just one kick butt guy. Chlapi, pokud chcete chodit a mít vystočený hrudník a cítit se jako někdo. You tell me what it feels like to go through one day checking all those things off. Řekněte mi schválně, jaký to je pocit, když jeden den si všechny svoje cíle, které jste si dali, splníte a odškrtnete. Going through day 2 checking all those things off. A pak bude druhý den a zase si to všechno odškrtáte. Going to day 3, going to day 4, getting to the end of 30 days and doing what you said you were going to be doing. A uděláte 3. den, 4. den, takhle projdete 30 dní a vždycky jste udělali to, co jste řekli, že uděláte. I mean, and you will see, let me tell you the results of what will happen with that. A uvidíte, co se stane. Já vám řeknu, jaký výsledky vám to přinese. Number 1, you're going to start changing your limiting beliefs. Za prvé, vám to změní omezení vaší víry. Some of you still even struggle with the business whether to believe it. Někteří z vás vůbec mají problém věřit, jestli ten biznis bude fungovat. You know, you don't know if this is a big pile or not. You just really don't understand it yet. Někteří z vás ještě nevíte, jestli to je tak veliký, ještě to nechápete. And I'll tell you what, you get committed on a daily basis to the basic fundamentals. A já vám říkám, dejte si závazek, že budete zodpovědní sami sobě za dělání základů. Just doing those day after day, you will change the limiting beliefs you have about the business and about yourself. Dělejte to den po dní, každý den a změníte si omezení víry, který máte v sebe i v ten biznis.
and what you're really able to do. a toho, co jste schopni dosáhnout. It'll flabbergast you how powerful you'll become by going through that. A budete se divit, kolik energie budete schopni nabrat tím, že tohle budete dělat. Second thing is it'll change the way you think, the way you feel, the way you act, thus creating habits. A druhá věc, to, jak naberete tyhle ty zvyky, tak to změní způsob, jak cítíte, jak přemýšlíte i jak se chováte. You'll start creating habits by going through this. Tím, jak to budete dělat, se vám budou tvořit zvyky. The end of 30 days, like even if you just put together a 30-day thing and you never did it again, you would create habits. I kdybyste ten 30denní cyklus udělali jenom jednou tak naplno, tak se vám tím stejně vytvoří zvyky. And the third thing is it creates momentum. A třetí věc, přinese to momentum. It creates momentum for you by scoring victories, right? Přináší to momentum tím, že vám to přinese vítězství. And some of you, I know, because we have in our group too. Some of you just need to start scoring some victories in your life. A já to vím, protože máme taky takový lidi ve skupině. Některý z vás prostě potřebují nabrat nějaký vítězství. You know, and I know for me that some of those victories weren't taking place in the organization. A já vím i u mě, i v naší organizaci, že jsme tam měli lidi, kteří nedosahovali vítězství. They weren't. There's just a lot of the growth had to happen in me first. Hodně toho růstu jsem musel udělat nejdřív já sám na sobě. But it was growing because I was growing. A pak to rostlo, protože já jsem rostl. And by developing that momentum, it feels so good at the end of the day when we've hit it and you've checked those things off. A takhle se nabírá momentum. Máte ze sebe nádherný pocit, když večer přijdete a budete si odškrtávat všechny ty věci, které jste udělali. And positive things are happening because you're totally in control of that plan and how it can work for you. A přicházejí pozitivní výsledky, protože máte absolutně pod kontrolou ten svůj plán, podle kterého si jdete. Look at all the money I'm spending on the tapes, my gosh! Podívej, kolik peněz utrácíme za kazety, pane bože. You know, Dream Weekend? Dream Weekend? How much does it cost? Kolik to stojí? Where is it? How much the hotel room? A kde to je? A kolik stojí ten hotel? A lot of us do this. I know I did this. A hodně z nás to dělá. Já vím, že já jsem to dělal. I would start counting the cost. Začal jsem počítat, kolik to stojí. Count the cost. But see, it's immaterial. Počítat, kolik to stojí, to je nevyzrálost. If you know what you want, you've got some goals. Pokud víte, co chcete, máte stanovený cíle, then really the plan, that's just part of the process of building that together. A pracujete podle plánu, tak tohle je součást toho procesu, to všechno patří dohromady. So, where do we go from here? In the last part, how fast you want to build it. A o čem budeme mluvit teď? Jak rychle to chcete vybudovat? That all comes down to one word, effort, okay? A to se dá stáhnout do jednoho slova úsilí, okay? And the effort is irrelevant. A to úsilí je nepodstatný. It's a foregone conclusion. Zajímá vás konečný výsledek. Really, think about it. It's like, again, if you know what you want. Opravdu, přemýšlejte o tom. Pokud víte, co chcete. I want my wife retired from her job. We'd like to be driving an S600. Já chci, aby moje žena přestala chodit do práce. Chci, aby jsme řídili Mercedes S600. We'd like to live in this area of town. The kids need braces for their teeth. Chceme žít v této oblasti města, potřebujeme pořádný rovnátka pro naše děti. I want to have more passion in my life. I know exactly why I'm building this. A chci víc vášně do svého života. Já vím úplně přesně, proč to dělám. I need to be an emerald. I need to have 3 legs 20 deep. I need to be in diamond qualification, whatever that is. Potřebuji být smaragd, který bude mít 3 větve 20 do hloubky. Potřebuji být v kvalifikaci na diamanta, cokoliv je potřeba. I've got a plan. I'm executing daily patterns all the time. Mám plán, každý den plním úkoly a dělám základy. It's like this. It's like, who cares? Kolik úsilí to vezme? Co na tom záleží? You know, it's like the effort. It's like it's almost immaterial. It doesn't matter. It's irrelevant. A úsilí, kolik to vezme, to je skoro nedůležitý. Skoro nemá smysl se o tom bavit. But we do, I'm saying in our minds, we don't count the cost of the effort. Hejte, v našem vědomí my nepočítáme, kolik nás stojí to úsilí. We've got to put the effort in. To úsilí tam musí být. We never count the cost of that effort. A není potřeba se soustředit na to, kolik úsilí to stojí. So how fast do you want to build it? Tak jak rychle to chcete vybudovat? We've got a saying in our group called wow. Máme slogan v naší skupině, který se píše wow. It's pronounced like hua. You got that? A vyslovuje se to hua. Rozumíte tomu?
That means work yourself out of work. Did you know that all this business is? To znamená, vypracujte se z práce. A víte, že to je to, co náš biznis má dělat? This business is an opportunity for anybody in the room. Tenhle biznis je příležitost pro každého v této místnosti. You should not have to work for another man or woman in the next 12 to 18 months. Abyste nemuseli pracovat pro žádného jiného člověka ode dneška za 12 až 18 měsíců. Shouldn't. Neměli byste. Isn't that incredible? Není to skvělý? None of you should. Nikdo z vás by neměl. In fact, I'm not running for a public office or anything, but I'm concerned about unemployment. Hejte, já teďka nemířím do nějakého zastupitelstva, ale opravdu mě zajímá, jakou máme nezaměstnanost. I mean, I'm wondering, it's like, what's going to happen? A říkám si, kam až to půjde? Co se stane? You know, you're going to free up all these jobs for people. Think about that. That's exciting. Helejte, vy uvolníte tolik pracovních míst pro lidi. To je skvělý. So that's what this business is going to do for you. Get excited about that. A tenhle biznis to pro vás udělá. Buďte tím nadšení. So a lot of people, they know what to do, but they don't do what they know. Takže hodně lidí ví, co má dělat, ale nedělá, co ví. And maybe many of you here, you are feeling pretty clear about what you want, okay? A možná hodně z vás má dost jasno v tom, co chcete. Maybe you really haven't emotionalized it as much, you haven't settled it in your heart yet. Ale možná jste to ještě tolik nepropojili s emocema a možná vám to ještě nespadlo hluboko do srdíčka. But what we need to do now is just simply put in the effort. Ale i tak tomu musíme teďka jednoduše přidat úsilí. Get clear about that. To je asi jasný. And think about it. And this is a great challenge. A to je skvělá výzva. How many people, okay, and think about this. Kolik lidí, a přemýšlejte o tom. How many people you want to go diamond? Kolik lidí z vás chce být diamant? You genuinely in your heart, you want to be a diamond. Opravdu ze svého srdce chcete být diamanti. About that. I think just about everybody in the room does. Já si myslím, že snad každý tady v té místnosti chce. And let me ask you a question. A dovolte mi položit vám otázku. Okay, as you think about that, yeah, I'd like to be a diamond, Brad. Když o tom přemýšlíte, hele Brady, já bych chtěl být diamant. I'd like the freedom, I'd like to have do and become all those things. Já bych chtěl tu svobodu a chtěl bych dosáhnout těch věcí, které oni mají. How many times did you sow the plan last month? Kolikrát si ukázal plán minulý měsíc? Did you sow the plan at least 15 times last month? Ukázal si plán aspoň 15krát minulý měsíc? And for those of you who did and can answer that question with a solid, convicting, yeah, I did, Brad. A kdo z vás nedokáže na tuto otázku odpovědět absolutně jasně a přesvědčivě? Jo, udělal jsem, Brede. I showed the plan 20 times, 22 times, 15 times. Já jsem ukázal plán 20krát, 22krát, 15krát. They were 15 good plans, okay? Bylo to 15 dobrých plánů, OK? Congratulations, then you'll have your day. Tak vám blahopřeju a váš den přijde. And those of you who didn't, where is the commitment that validates that bold statement of desire? A vy ostatní, kteří jste neudělali, tak kde je ten závazek, který bude prokazovat váš směr, vaši odvahu? Because anybody can fall in love with the result. Protože každý se dokáže zamilovat do výsledků. Anybody can. To dokáže kdokoliv. It takes a winner to fall in love with the effort. Ale do úsilí se dokáže zamilovat jenom vítěz. And when you fall in love with the effort, you'll become a diamond in the business. A když se zamilujete do úsilí, tak se z vás stane diamant v tomhletom biznise. So, what are we going to do here? Let's just look really and fine-tune this effort. Okay, let's look at it. Tak a teďka si pojďme říct, jak doladíme to úsilí. Of course, you all know what I'm going to draw. We've got list, contact, show the plan, follow through, and rotate that pattern, okay? A samozřejmě víte, co tady budu psát. Seznam, kontaktování, plán, follow through a rotujte ten program. So we've got this 5 steps of sponsorship. Takže tady máme těch 5 kroků sponzorování. And we know really that as professionals, no matter what's happened with technology, a my víme jako profesionálové, že bez ohledu na to, co se děje v technologiích, now we've got this, unbelievable stuff's happening with the internet. There's such a buzz right now with technology, isn't there? A víme teďka, co se děje s internetem, jaký boom to prožívá, co se od toho očekává. It's just like, it's exciting to think about where our corporation's at. A je vzrušující přemýšlet o tom, kterým směrem jde naše korporace. It is going to be exciting to think about the volume and the income that all of you will be making. A je to fantastický přemýšlet o tom obratu a o těch příjmech, který budete vydělávat. Because technology is just flying like a bullet. Protože technologie jdou kupředu rychlostí střely.
So I'm excited. I know you guys are too. A já jsem z toho nadšený a vím, že vy jste taky. So here's what happened to me. I was a referral, so I learned early on. A teďka vám chci říct, v jaký jsem byl situaci. Já jsem byl prospekt na doporučení, takže na začátku biznesu. I don't know if any of you have had this challenge. A nevím, jestli i některý z vás měli s tím ten samý problém. Most of the people I knew just said, "Hey Brad, we'll see how you doing," you know. Většina lidí říká, hele Brade, uvidíme, jak tobě se povede. Hey, let me know how it's Dej going. mi pak vidět, jak ti to jde. Gee, DeHaven, you never had any special ability to help me make money in the past. What's changed? Hele DeHaven, ty jsi nikdy předtím neměl absolutně žádné schopnosti, aby si vydělával peníze, a co by se teďka mělo změnit? I figured it out, you know, like, well, Scott and MJ, they never knew me. A Scott a MJ, ty mě nikdy neznali. They knew my aunt, who knew my mom. We were referrals, so I learned to do the same thing. Oni znali moji tetu, ta doporučila moji mámu, máma doporučila mě, tak já jsem musel dělat to samý. I showed the plan to Tom, and Tom just whatever, didn't have anything that he was looking for. Já jsem ukázal plán Tomovi a Tom v tom neviděl nějak nic zvláštního, zajímavého. And didn't connect with the idea or whatever. Nestotožnil se s tou myšlenkou. I asked Tom, listen, man, you seem to be a sharp guy and on track to make some things happen in your life or whatever. I'm going to edify him anyways. Tak já jsem Toma o něco poprosil a říkám mu, hele Tome, ty vypadáš jako schopný člověk, vypadá to jako, že v životě chceš něco dosáhnout, takže jsem ho trochu pochválil. He may not be sharp about making money, but he, you know. Nelžu mu, on možná není schopný na vydělávání peněz. Whatever, I'll make him feel good and say, look, here's what I'm looking for. Ale já si něco najdu, protože chci, aby se dobře cítil, a řeknu mu, hele, já ti řeknu, co o tebe potřebuju. 2 to 3 people. Do you know anybody that's looking? Potřebuju 2-3 lidi. Znáš někoho, kdo hledá? Yeah, well, check with Bob, you know. A on řekne, jo, hele, zkus Boba. So I'd go home, I'd give Bob a call and say, hey Bob, this is Brad DeHaven. Tak já jdu domů a zavolám Bobovi. Hele Bobe, tady je Brad DeHaven. We haven't met yet, but we have a mutual friend through Tom. Hey, listen, do you have a second or am I catching you at a bad time? Hele, my se neznáme, ale máme společného kamaráda Toma. Hele, máš minutku nebo volám nevhod? Hey, no, that's fine. It wasn't. Hey, listen, I was at Tom the other day and I was explaining to a business project. A on říká, jo, v pořádku. Říkám, hele, já jsem seděl s Tomem a ukazoval jsem mu jeden podnikatelský projekt. I'm expanding out into the Toronto market. A že budu rozvíjet svůj biznis v oblasti Toronta. You know, it was interesting. The more I started telling about it, a víš, co bylo zajímavé, čím víc jsem mu o tom vyprávěl, the more I thought you might have interesting qualifications in what I'm doing. Tím víc si myslel, že ty by se zkvalifikoval na to, co já potřebuju. You know, I know it's awkward to get a call out of the blue from a stranger, but I'd much rather work from a referral and put an ad in the paper. Hele, já vím, že ti to připadá zvláštní, když tě takhle někdo zavolá, koho neznáš, ale já bych mnohem radši pracoval s někým, kdo mi byl doporučený, než abych si podával inzerát do novin. Because I'm looking for 2, possibly 3 people. Protože já hledám 2, možná 3 lidi. I'd give you a call, see if you ever considered other ways of making money outside what you're doing now. Já tě ještě zavolám a ty zatím přemýšlej o tom, jestli by si měl zájem vydělávat peníze mimo tu práci, kterou teďka děláš. I made that call over and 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 over, and we found a few people that wanted to make some money. Tyhle ty telefonáty jsem dělal znova a znova a znova a znova a znova do té doby, než jsem našel nějaký lidi, kteří chtěli vydělávat peníze. It only takes 6 people. Je potřeba jenom 6 lidí. And you go to work with those 6 people, hopefully the same thing will happen that happened to us. A budete pracovat s těma 6 lidma a doufejme, že se vám povede to samé, co se povedlo nám. People will get in because they like it. They'll stay in because they love you. Oni vstoupí, protože se jim líbíte, a zůstanou v biznise, protože vás mají rádi. And that's why we stayed in during the times that, you know, were tough. A proto my jsme zůstali v tomto biznise i v dobách, kdy to bylo těžký. But I didn't know all these lines. Když jsem neznal všechny ty skvělé kontaktovací věty. The key is now, as you move into looking at this process, is get good at collecting referrals. A dneska, když se díváte na ten jednoduchý proces, tak se musíte zlepšit v tom, abyste získávali kontakty na doporučení. And with the contacts, we want to duplicate, don't imitate. Okay? A s těma kontaktama chceme duplikovat, ne imitovat. Duplicate, don't imitate. I've seen some of you. You were trying to write out my contact, weren't you? Duplikovat neznamená imitovat. Někteří z vás se snaží obsat moji kontaktovací větu, že jo? No, and the thing is, I want you to steal it. You can steal anything. Jo, to je v pořádku. Já chci, abyste si to ukradli. Já chci, abyste ukradli cokoliv. We share it all, right? This business is about plagiarism. Tenhle biznis je skvělý v tom, že tady můžete obsat a oprásknout cokoliv. But the thing is, I want you to duplicate my posture. Ale to, o co mi jde, já chci, abyste se naučili duplikovat můj postoj. I want you to duplicate my professionalism. I want you to duplicate the pattern. Já chci, abyste duplikovali můj profesionalismus a chci, abyste duplikovali můj postup. Or the pattern of Billy Florence or Jim Perret. Nebo ty postupy, který používá Billy Florence nebo Jim Perret. Keyhole Vision, Lance Smith. Vize klíčové dírky, Lance Smith. That is a killer tape.
right? To je zabijácká kazeta, je to tak? I stole stuff from him. Já jsem z toho ukradl spoustu věcí. When people ask me, what I do for a living, I tell them I have a distribution business. Když se mě lidi zeptají, co dělám, čím se živím, tak já řeknu, že mám distribuční biznis. So are they familiar with the industry? Aby chápali, co to je za odvětví. And they may say, well, no, not really. I said, well, basically, I work with a handful of Fortune 500 companies that found a way to eliminate the overhead of retail stores through home shopping technology. A když se tváří, že nechápou, tak jim vysvětlím, že pracuju s několika velkýma firmama, které patří mezi 500 nejúspěšnějších firm na světě, a ty, že našli způsob, jak se zbavit nákladů na maloobchod tím, že vynalezli technologie nakupování z domova. You're probably familiar with the growth of business over the internet and people shopping from their homes. Asi víte, jak roste nakupování přes internet a nakupování z domova, že jo? That's a big part of what I do. A to je velká část toho, co já dělám. I just nailed it. I ain't changing it. A tohle jim řeknu a nic na tom neměním. Like, that's what I say over and over, and that works for me. Takhle to říkám pořád dokola, každému, a pro mě to funguje. I didn't imitate exactly what Lance was saying, but I duplicated the ideas there. Já jsem neimitoval úplně přesně, co Lance Smith říkal, ale duplikoval jsem tu myšlenku. I duplicated his posture. Duplikoval jsem jeho postoj. Another thing we found with contacting, you've probably seen this, it's called a looking window, okay? A další věc, kterou jsme zjistili u kontaktování, možná už jste to viděli, to je takovýto okno příležitosti. And understand this. Pochopte tohle. Nobody's ever going to say no to you. It's just finding people that are in that looking zone. Nikdy vám nikdo neřekne ne. Jde o to, že musíte najít lidi, kteří právě něco hledají. You've got this window, you've got this looking zone, and know that we're just looking for people who are looking. Každý má někdy otevřený okno, nějakou tu zónu, ze které vyhlíží a hledá. A my musíme hledat lidi, kteří hledají. We will rotate this pattern with builders. A budeme rotovat ten postup s budovatelema. We'll rotate this pattern with the people who are looking. Budeme rotovat ten postup s lidma, kteří něco hledají. And know that people revolve around this all the time. Chápejte, že se okolo nás pořád točí lidi. Here's the deal. You're going to show a plan on Monday to Bob. Hele, já vám něco ukážu. V pondělí ukážete plán Bobovi. Bob says politely, well, maybe it's not the right time, or just, whatever, he's just not tracking with you. A Bob řekne velice slušně, možná teďka není pro mě ta pravá doba, bude hodnej. Bob comes home from work on Friday, and as he pulls into his garage, a Bob přijede v pátek z práce a jak zajíždí do garáže, there's a banner across the garage and balloons. It says, congratulations, you're going to be a new father. A najednou vidí na garáži obrovský nápis, všude jsou balonky a tam je blahopřejeme, bude z tebe otec. Guess what? Hádejte co? Bob just creeped into that looking zone, didn't he? Bobovi se najednou otevře okno hledání. I mean, he just like, all of a sudden, it's like he's never been a dad. Najednou se něco stalo. On nikdy nebyl tátou. He's thinking about the responsibility of being a new father, and so he's maybe looking. A teď bude přemýšlet o těch zodpovědnostech, které z toho vycházejí, že bude otec. Takže možná začne hledat. And all we know is that exposure is the name of the game. A z tohohle musíme pochopit, že ukazování plánu, to je to, o co jde. And we're going to be finding people who fall into that zone and know that sometimes they're above it, sometimes they're below it. A musíme těma plánama vyhledávat lidi, kteří mají to okno hledání otevřený a někdy jsou nad tím, někdy jsou pod tím. But if you expose this idea enough, ale pokud ukážete ten plán hodněkrát, I don't care how good or bad you are showing the plan, tak je mi úplně jedno, jak jste v tom plánu dobrý nebo špatný, you will find people that are looking. Tak najdete lidi, kteří něco hledají. And you just learn how to leverage information to them about distribution and how they can make the business work. A pak se musíte naučit, jak jim předávat informace, aby pochopili ten náš distribuční biznis, aby pochopili, jak funguje. The last thing, or before we rotate that pattern, is we follow through. A další bod předtím, než přijde na řadu rotování tohohle programu, je follow through. Here's one, and I'm just kind of sharing just some key nuggets on this. A já vám k tomu řeknu jenom takových pár bodů. Is develop a sense of urgency. Vytvořte si pocit naléhavosti. In follow through. Když děláte follow-up. One of the things I learned is that I needed to stay relatable with my terminology. Další věc, potřebuju používat terminologii, která bude souhlasit s úrovní toho člověka. And if I said, if I just showed a plan to Bob and I said, a pokud jsem ukázal plán Bobovi a říkám, hey Bob, man, you got to come out to the rally. My Diamond's flying in from the East Coast. He's going to be like, what the heck are you talking about? Hele Bobe, musí se mnou jet na rally, protože přilítává můj upline Diamant z Miami, tak on si říká, o co tady jde? You know what? I mean, he would just, it's totally unrelatable. A to je totálně mimo jeho chápání, on tomu nemůže rozumět. And I'd say, listen, Bob, like I told you before, I've got room to work with 2 or 3 candidates. Musím mu říct,
Hele Bobe, jak už jsem ti říkal, já mám prostor pracovat tak s 2 ze 3 kandidátama. My senior associate is flying in from Ohio on the 19th of the month. Můj úspěšný společník přiletí z Ohája 19. tohohle měsíce. I promised him I would have some qualified candidates determined at that time. A já jsem mu slíbil, že budu mít nějaký kvalifikovaný kandidáty do té doby, než přiletí. I need to know if making money is a priority for your family, we definitely need to get together. Já potřebuji vědět, jestli vydělávání peněz je v tuhle chvíli priorita pro tebe a tvoji rodinu. Pokud jo, tak se musíme sejít. Great, another line. If making money is a priority for your family, Bob. To je další vynikající věta. Hele, pokud vydělávání peněz je prioritou pro tvoji rodinu, Bobe. It's a great line. If you say it with a smile on your face, you can say it to anybody. Pokud tuhle větu řeknete s úsměvem na tváři, tak ji můžete říct komukoliv. So we want to develop friendly terminology. Takže se potřebujeme naučit tu přátelskou terminologii. A lot of times I'll refer to line of sponsorship. This is a team. Hodněkrát, když mluvím o sponzorské linii, tak musím říct lidem, že to je tým. A work group, a support team. Skupina, že je podpůrný tým. That makes sense to people. I think even in this business, we get in our own paradigms. A když se to takhle vysvětlí, tak to dává lidem smysl. Já mám někdy pocit, že si v tomhle biznise vytvoříme vlastní paradigmata. We get in our own ways of thinking that we forget what it's like to relate to a new person. Máme náš vlastní způsob myšlení a kolikrát zapomínáme, jak se cítí nový člověk, když začíná. And again, we come back over here. Your ability to connect and relate to new people. A znova musím říct, že naše schopnost, aby jsme se dokázali naladit a chápat nového člověka, je strašně důležitá. Will determine how much income that you'll make in the business. To vám ovlivní, jak veliký budete mít příjem z tohohle biznisu. So let's get good at that terminology. Tak se pojďme zlepšovat v používání té správné terminologie. And the last thing that I guess we can look at here. A poslední věc, na kterou se tady můžeme podívat. Do not make the same mistakes that we made and put this up here. Nedělejte ty stejné chyby, jako jsme dělali my, než jsme se dostali sem nahoru. Look at us today. Kim and I are full-time parents. Podívejte se na nás dneska. Kim a já jsme rodičové na plný úvazek. We're on track to make multi-millions and millions of dollars. Jsme na cestě k tomu, aby jsme vydělávali multimilionový příjmy. Just think if for a time we would have just counted the effort. A představte si, že bychom tenkrát na začátku začali počítat, kolik nás to stojí úsilí. Look at all the work we're doing. I just don't think, and we're going to share in our story about how we struggled with that. Že bychom si řekli, podívej se, kolik pro to děláme. Podívej se, co všecko nás to stojí. Helejte, my to budeme vyprávět v příběhu. A měli jsme opravdu problémy. Really struggled, came this close to quitting on our dreams several times in this business. Helejte, my jsme hodněkrát byli v situaci, takhle blízko jsme byli tomu, aby jsme ten biznis vzdali a vzdali se našich snů. So I guess that's really the reason why others burn out and others keep charging. A to je možná ten důvod, proč některý lidi vyhořejí a některý bojují dál. People who burn out are the ones that will focus here rather than here. Ty, který pohořejí, to jsou ty, kteří se dívají dolů, a ne ty, kteří se dívají na svoje sny. As I wrap up, I want you to understand a couple things. Jak tady končíme, tak ještě chci, abyste pochopili pár věcí. Looking at these 4 boards, let me ask you something. Když se díváte na tyhle 4 tabule, dovolte mi, abych vám položil otázku. Is there anything here about who's running the Congress right now or what's happening in the political scene? Je tady něco o tom, kdo kandiduje do kongresu nebo nějaký jiný politický věci? Is there anything here about whether you're a Democrat or Republican? Je tady něco o tom, kdo je demokrat a kdo je republikán? Whether you live in a small city or a big city, what the weather's like? Jestli žijete v malém městě nebo velkém městě, jaký je počasí? There's snow here, if there isn't. Whether your wife will let you do it or not, right? Jestli tamhle je sníh a tady není, jestli vaše manželka vám dovolí, abyste to dělali? It has nothing to do with that. What your personality is, whether you're a Christian, a Jew, a Muslim. Není tady nic o tom, jakou máte povahu, jestli jste křesťan, žid nebo muslim. There's nothing here about that. O tom tady nic není. It basically says if you get something you want and you are clear about why you want it. To, co tady vidíte, je v podstatě o jedné věci. Jestliže něco chcete a máte v tom jasno, you've sat down with your upline, you've developed some goals. Sedli jste si s uplinem a stanovili jste si nějaký cíle. Developed a daily action plan. You're willing to put in the effort, master some basic patterns. Vytvořili jste si nějaký akční plán, rozhodli jste se, že budete každý den tomu věnovat úsilí a opakovat postupy. Then you will get it. Tak toho dosáhnete. Then you'll get it. Dosáhnete toho. That's exciting to see what happens. Your activity level will match your thinking level. A uvidíte, co se stane. A vaše úroveň aktivity se vyrovná s úrovní vašeho myšlení. The bigger things you have here,
the more things you'll have here. Čím větší aktivitu budete mít na jedné straně, tím větší myšlenky a sny budete mít na druhé straně. Your activity level will match your thinking level. Úroveň vaší aktivity se vyrovná úrovni vašeho myšlení. So really it comes down to three things. What do you want? Takže to všechno zbíhá u 3 věcí. Co chcete? What does it cost? Pay it. Kolik to stojí a je potřeba zaplatit? And Kim and I are here to tell you it's worth it. A Kim a já jsme tady proto, aby jsme vám řekli, že to stojí za to. So worth the effort that you will put in To se tak moc vyplatí do tohohle investovat úsilí, to build a business for your family. abyste budovali tenhle biznis pro svoji rodinu. Hey, enjoyed sharing. We'll see you guys tonight. Bylo s vámi hezky, uvidíme se večer.